M2 se svou minutou a 54 sekundami nachází značně pod 2 minutami a předehnala i standardní Toyotu Supra. Na tomto asfaltu se ukáže následující. Je Toyota Supra od AC Schnitzer důstojným kandidátem rychlých kol, nebo jím je jen rádoby? Na okruhu v Mendigu. Dlouhé rovinky, úzké zatáčky. Délka trati 4,24 km, 3 pravotočivé a 6 levotočivých zatáček. Člověk i stroj připraveni na rychlé kolo. Rychlá kola. Jejich protivníkem je čas. V dobrých 4 sekundách je dosažena rychlost 100 km v hodině. Téměř 160 dosáhl japonský sporták ještě před první zatáčkou, ovšem M2 Competition je zde trošku plynulejší. A i ve druhé zatáčce je Supra o pár kilometrů v hodině pozadu. Je to snad díky zásahu nadpřirozených sil? V úzkých zatáčkách však sportovní kupé vrací úder. Nízké těžiště a upravený podvozek mu poskytují cennou výhodu. Šetří tím desetiny sekundy. A v nejpomalejším úseku na trati se Toyotě taky daří. Protože při rychlosti vyšší než 70 km v hodině nemůže BMW M2 udržet krok. Na dráze platí následující. Žádné horní limity nejsou, tedy alespoň ne teoreticky, protože při rychlosti 250 km v hodině se spustí elektronický omezovač. Před poslední zatáčkou není jasné, které auto vede. Každé z nich má nejlepší časy v různých sektorech. Nyní už jen záleží na dlouhé cílové rovince. Sláva a čest pro stroj od Schnitzru, nebo byla celá ta práce k ničemu? Úsilí se vyplatilo. Vylepšená Supra poráží sériový model i BMW M2 Competition.